Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s další epizodou Let's Play Mafia 2 a my se pouštíme do další mise s Vitem a Joem. Uvidíme, co nás čeká tentokrát, někdo zvoní. Nejsem si jistý, je to telefon, ano, je to telefon, pojďme ho rychle zvednout. Kdo pak to je? Ne, na záchod nechci, chci zvednout telefon, tak. Joe v palác potěšením, telefonu Vito. Vito! Včera v noci nepřišel. Měla jsem protože jsem dospělý chlap. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Jasně, budu pracovat jo, jako otrok v přístavu. Že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. No, paráda. Tak se pojďme oblíct. A navštívíme pana Papalarda v docích. Tak teď jsem se hezky zavřel zpátky v bytě. Jak zase šmíruje bába jedna? Zdravíčko. Co se děje, v rádiu nehrajou nic dobrého? Starej se o svý, chlapče. No, ty taky se starej o svý, bábo jedna. Šmíruješ, ale... Co ty... Hej, stlumte si to! No. Hej, stlumte si to! Asi si to nestlumněj, protože tě přes ten hluk neslyšej, ty. Dobře. A vezmi si z Joey garáže auto. Počkej, jak z Joey garáže auto? Ze svojí garáže, ne? Nebo si můžeme vzít z Joey? Nemůžeme. Můžeme si vzít ze svojí akorát, tak. Tak, je tady nějaké jiné auto? Není, takže si vezmeme tohle krásné autíčko, které si určitě rozflákáme. Tak a půjdeme se podívat do doku. Zdali pro nás pan Papalarda nemá nějakou trockou práci. Jo, a minuli jsme odbočku, ale to nevadí, protože tudy to bude určitě rychlejší. Nauč se řídit, já řídit umím. Akorát občas něco odřu a nebo zničím, ale tak to už není problém můj, to je problém těch lidí, kteří špatně zaparkovali auta. Tu. Čů. Tak, to hezky profrčíme rychle, ježišmarja, autobus. Autobus nás málem smetl. Tak. Jsme v centru. Vždycky si to projedeme. To okolí je fakt krásný. To je prostě parádně udělané město. S tím se vývojáři vyřádili. Hlavně nikoho nesrazit a tady nevyprovokovat policajty a červenou myslím, že jezdit můžu, vlastně můžu, to tam problémy nedělá, hlavně teda policajtům to nedělá problémy. Já prostě v tomhle pohledu se mi řídí líp než a sakra, mám ke pocit, že jsem někoho srazil, no nevadí. Jedeme dál. Tak, to vezmeme starou zatáčku a už tam budeme. Městský přístav. A pan Papalarda čeká. Tak. Papalarda bude asi nahoře. Jdeme se za ním podívat. To pěkný hnusák. A zrovna se cpe. A tady si někdo prohlíží Playboy. O, zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta.
Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Pappalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastel jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Jasně, Dereku. Ech, pojď za mnou. No, jasně, jdu. O, hele, Playboy. Lala. Kočička. Tak, jdeme. Tak, co pro mě máš, Steve? Jakou práci? Určitě něco skvělýho a dobře placenýho. Nalož tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ti to netrvá celý den. Jako tuhle hromadu, jako tuhle celou hromadu beden do tamhle toho nákladňáku, jo? To ses asi posral, ne? Ježíš, to bude trvat celý den? A za to dostanu 10 babek, no tak to se vyplatí. Jo, to se vyplatí, takže... Až budeš mít dost, jdi pryč, no už mám dost teď, takže jdeme pryč. To není zrovna pro mě. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, no, a co? Znáš jinýho Barbara? Nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Jasně, Dereku. Teda, Steve. Ježiš, teď jdeme zase nahoru za Stevem. No, jako, ještě se Steve zasekl o zábradlí. Tohle si trochu mohli odpustit a mohli jsme se rovnou přenést do kanceláře k Derekovi, ale tak budíš. Chození je zdravý. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. To teda makám. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe vyzavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Hey, jo, to je... číslo. Možná není doma. No, to by bylo nemilé. To by nebylo dobrý. To by teda nebylo. Tak dělej, Joe, zvedni to. Nazdar, Joe. Dělej, tady Derek.
Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito, ty vole. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se správně vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Jasně, Derek. Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tahat s bednama. Fajn, tak padej. Prej prachy na holiče, to tak? tak jo, kdo chce ostříhat hoši? Mám nějaký pocit, že tady někdo... Aspoň jeden z nich určitě chtít nebude. Takže navol. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Ach jo. Vždycky musí někdo dělat problémy. No. Tak co, už se chceš nechat ostříhat? Tady máš ty prachy. No. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Toto trvalo. Tak co ty, nazdar, chceš? Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Co ty? Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Jasný. Příště zaplať dřív. Jo, tenhle asi ostříhat nepotřebuje. Nazdar, sakra. Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiď. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Ach jo. Au, au. S boxováním na těžkou obtížnost nemám dobrý zkušenosti. Au, tyjo. Což bude perfektní asi, až budu ve vězení. Spoilery. Protože tam toho... nech mě bejt. Tam toho boxování bude... Až. No, dobrý. To jsme zvládli. Tak co, ještě někdo? Ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Ne, nikdo už žádný problém nemá. Hajzle. Tak, jdeme odníst prachy Derekovi. Vybrali jsme od 3 lidí a je to $150, což je 50 na jednoho, no, tak to je krásný. A jí máš tady prachy. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Steve má bohatý slovník. Chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci.
A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. Tou prací myslel... Málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddy. Jasně. Tou prací zřejmě myslel dožrat už konečně ten svůj pitomej oběd, který tam jí už aspoň půl hodiny. Něco se dá sebrat, otevřít dveře. Kde tady máme jako otevřít dveře? Jo, tady. Ho? Tady žádný playboy už není, co? Tak asi vypadneme. Takže k Freddymu, jo? Nebo kam to říkal? Ale bacha, jo? Ať mi to neodřeš tu káru, ty parchanté. Dělej, vypadni. Ježiš. Sorry, nechtěl jsem. A, je mi to jedno stejně, takže to je. Proč se omlouvám? Tak, kam to jedeme? Tamhle. Za Freddym nebo za kým? A ne, trup, ty vole, teď se nic neděje. Vezmeme to rychle k Freddymu, abychom stihli ještě aspoň jednu misi, nebo alespoň začátek, než zakončíme tuto epizodu. Jo, jo, rychle tam jdeme. Hezky jsem se tam protáhnul. East side, west side. Doufám, že nikdo nepojede zprava ani zleva. A ještě, že jsme měli zelenou. Tak, snad nenarazíme na fízly, protože jedeme trochu rychleji, než je zdráv. Pozor, fízlové. A stihli jsme zabrzdit. Čumím na mapu a nekoukám na cestu. A, tak. Ježíš, proč je to tak daleko? To je nějaký Superman. To je nějaký hospodě, jestli se nemýlím. Ten Freddy. Jestli si pamatuju dobře, jak by snad mohli přijít nějaké ty lístky na ty benzínové pumpy nebo tak něco. Tak, tady zastavíme, to bude akorát. A jdeme do hospody, rychle za Freddym. Otevřeme dveře, šup. Tak. Nějaký pocit nahoře. Jasně. Tak, to snad ještě stihneme tohle. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anjelo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně.
Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Jo. Tahle mise pěkný voser. Jak to říct? A počkej, napijeme se ještě piva, než to tady ukončíme, protože to... Oh, bacha. Tam vypadl český dubbing. Co to bude? Dáme si něco tvrdšího. Víno, jasně, káva, to víš, jo. A dáme si whisky. Protože tohle je závěr dnešní epizody a vzhledem k tomu, že ta mise, na kterou se chystáme, je poměrně náročná a bude asi dlouhá a nejspíš ji asi budu muset opakovat, vzhledem k tomu, že to určitě nedám na poprvé, jak se tak znám, tak si ji necháme až na příště a já se s vámi pro tentokrát loučím, díky za pozornost a díky, že jste sledovali moje video. Tak čau.